Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. Nebudeme otálet, půjdeme do města, protože dnes je den, kdy se ve městě objeví obchodník. A obchodník by nám měl vydat povolení k tady k obdělávání, než jsme už začali teda, k obdělávání téhle zahrádky, k používání a měl by nám, počkej, není tam nějaká mrtvola, když už tam jdeme, a to je vlastně jedno, to je jedno, i když vlastně ona může zhnít, tak ještě na mrtvolu, měl by nám to jako oficiálně povolit a my budeme potřebovat, co budeme potřebovat? My budeme potřebovat i ještě nějakou lepku pro astrologa, ale to je... Takže teď jsi jako klerik, co? Už to tak vypadá? Po mý smrti si nic nepamatuju. Možná potom nic není. A nebo jsem prostě všechno zapomněl. Ztráta paměti může být užitečná. Víš, co tím myslím, můj příteli? Okej. Tak jo, máme tady mrtvolu. A docela dlouho tady máme mrtvolu, jsem na ní zapomněl úplně, takže to je fakt hezký. Takže teď budete vidět vlastně tu zelenou část, která pohlcuje ty bílé lebky, tedy to maximální možné zkrášlení, které vlastně tam, kterého můžete dosáhnout. Tak, my můžeme odebrat tuk a krev, tím se zbavíme červených, přidáme bílé. Zkusíme. Já nemám moc energie, já potřebuji ještě si nechat nějakou energii. Jo. A lepku potřebujeme určitě, doufám, že se to povede. Tím v podstatě... tím jsme přidali jenom jednu červenou. Jo, ne, vnitřnosti mozek srdce odebírá... bílý a červený. Jasně. Dobrá. No, teoreticky z téhle mrtvoly můžeme sebrat tak nějak jako vše, ale já to teďka úplně dělat nebudu, na to si potřebuji nechat energii, půjdeme rychle do města a tam si promluvíme s tím. No, ono už je noc, už je večer, sakra, bude večer, to je... Tam si promluvíme s obchodníkem a doladíme to naše tady pěstování mrkví a... co tam ještě pěstujeme? Salát a... To je řepa? To je řepa, si myslím, že to být. Ne, nevím. Nejhorší je, že začínám zapomínat ty hlasy, který... To je obchodní... On jde pryč! Seriously? OK. Tak jo, no. Tak jako jo, no. Yep. OK, dobrá. Tak, změna pánu. No a tenhle tady je, to je nejhorší, někteří jako tady furt jsou a někteří nejsou a já jsem samozřejmě zapomněl jednu zásadní věc a to... Odkud já získám jeden předmět, který ještě nevíte, že mám získat. Ještě nemůžeme. Jde o klíč. Klíč potřebujeme, protože v našem sklepě, v tom podzemí, které se nachází pod naším domem a pod márnic, nebo vlastně márnici a pod kostelem, tak tam jsou... Tam je taková mříž a ta je potřeba otevřít, k tomu je potřeba speciální klíč. Jo, on se nějak vyskoumává, on nám ho někdo dá, myslím, že... On nám ho někdo dá, jsem to zapomněl. Nevím, to, k tomu se asi dostaneme, myslím, že... Nebo to bude, to tomu nás ta hra tak nějak sama dovede. Ale tady ještě teda dáme tohle, protože hnůj... Proč dělám tohle? Nemůžu tohle, jasně. Hnůj je potřeba. Tak, hnoje máme teda jako neskutečné množství, s tím
nevím, s tím tady v téhle hře problém nikdy není. Takže... Nebo já jsem teda s tím žádný problém nikdy neměl. Tebe dáme sem, tak. Něco vyrobíme ještě. Hele, půjdeme se podívat do toho podzemí. Tady mimochodem dáme tohle sem. Lepku si nechám, protože určitě zapomenu ji vzít, čo, kdybych si tady schoval. Tak, tohle to je náš sklep. Ona tady proběhla nějaká jakože krátký dvě, tři repliky a bohužel jsem to zrovna měl mimo nahrávání, jsem to zapomněl, že tam probíhají. No a tady máme Snakea. Snake, prosím, se nachází tady v zaledním dni a Snake nám dá úkol, tak pojďme rychle teda to udělat. Potřebujeme dvě tyhle prkna lepší, 4 simple party a 10 z těch klínků, nebo co to je? Wedge? Clean, to je clean, ne? Dvě... Skvělý, nemáme nic, ty bláho. Na to nemáme energii. Na to nemám... Vyjde nám na to energie. No na ty prkna určitě ne. Ty prkna jsou sakra drahý. Ty prkna... Že by. A výborně, až na to, že nemám energii na to, to ve skutečnosti jako udělat tam dole, že jo, tak to je v pohodě. Já jenom se kouknu, máme docela dost jako technologie nebo bodíků, tak mohli bychom něco se pokusit odemknout, z tohohle ještě zatím ne zvíry, ale mohli bychom se pokusit odemknout něco... Ale proč ne, tak to odemkneme, když už to máme, jako, ne, tohle, pokročilej, asi jako jo, jasný, musíme, že jo, dál, jako abychom postoupili někam, těžba, taky asi v klidu, jasný, tak, a jídlo tady nic neodemknete. Tak, můžeme ještě odemknout tohle třeba, proč ne? A to je všechno, myslím si, že kolik toho mám, zbylo 26-20, to je ještě docela dost. Hele, my si půjdeme na chvilku asi lehnout, aby neuběhl úplně ten den. A je dobrý, že vlastně vy, i když že nemusíte čekat, až uběhne celý den, vy se můžete probudit kdykoliv a ta hra se uloží, takže ne, že jako až se vyspíte, tak se uloží, ale prostě kdykoliv si půjdete lehnout jenom na chviličku, tak my to tady odstraníme tenhle ten. Já jsem zapomněl ten jeden v té bedně. Do prkínka! Není tady nějaký? Nějaký recept. Co to je? Použít? Sakra, tady jsou ty jabka, ty houby. Tady jsou ty houby. No, já jsem si říkal, kdy jsem na ně přišel. To znamená, my můžeme vzít takhle, tdd, a my tady nemáme žádný palivo, takže půjdeme pro ten simple part, vezmeme nějaký palivo. A tdd, nevezmeme, protože žádný nemáme, ok, jo, tady, blbnu, tak. Vezmeme tohle, tdada. Tady přiložíme. Bum, tak. Bum. Tak, a máme houby pečený, výborně, to nám doplní trošku energie, to je takový snadný, jednoduchý jídlo. Tak, tohle to prokopeme, to bere strašně moc energie, to, no, to nedáme. Aj, kousek! Nemám nějaký jídlo? Mám, ale to chci pro obchodníka, to je jedno. Ale tak. Abychom zbytečně nešli. Kde je ten Snake? Kde je ten Snake, který tady má bejt? Tahle brána vypadá zavřená. Vypadá to, že potřebuji klíč, abych ji otevřel. Okay. Tak, tady si můžete všimnout, že to je celý všechno propojený, tady márnice dole. A tady máme kostel. Ale abych to všechno, abych se tam dostal, tak potřebuji ten trám. To je nejdůležitější, tohle všechno umím. Ty klíny, tyhle jednoduché součástky, ale ten trám potřebuju. No a trám bohužel se nachází až zde. Ano, to potřebuju 200 červeného pilu teda a 200 červeného a 10 modrýho. No katastrofa. Počkej, on by tady měl se někde procházet. A teďka my bychom se měli spojit s tím městem.
vykopeme tohle. To nám dá, to dá Simp Party dokonce, no nekecej. A já se vlastně můžu najíst i tohodle, protože my toho máme jako hodně. Tak. Počkej, kde je ten Snake? On tady chodí vždycky a zmizí a... Jo, a tady se můžeme dostat do města, taková zkratka. Ono je to... Nevím jak, ale je to prostě kratší. Ta cesta je prostě kratší, než jít to normálně na povrchu. Je to tak a... Já aspoň myslím, že to je kratší. Přijde mi to kratší. No, ale nevím, kam zmizel ten Snake. On tady má být zelený den, anebo noc. No, ne, den má být Snake. Tady. No, jasně. OK. Tak nevím, co jsme udělali, blbě. Ale tady to pokusíme se nějak odstranit. Uklidit ten bordel. Se mi rozbila. Sekirka. Houby. A oni přidávají, myslím, že 11. energie. 10 dokonce, OK. To je úplně špatný. Jako, není to žádný zázrak, ale tak je to jídlo takový jako víceméně zdarma, který najdete na zemi, že jo? Ty houby a nemusíte ho kraftovat, prostě ho dáte do té pece a nazdar. Tak, to jsem chtěl, to je všechno, co jsem chtěl, to znamená, tohle půjde sem a my půjdeme ještě něco, tady dáme tebe, nemáme, sakra, my nemáme to, my nemáme dřevo na otop, tak. Proč to beru do ruky, když to můžu brát z toho, sakra, co blbnu? Dáme tam všechno, tam dáme, se to budeme potřebovat, tak dobrý. Úroda vypadá, že už je. Počkej, tam je někde ještě hnůj? No proto, už jsem myslel, že mě chce hnojník okrást. Pojď, sbírej to, mladý muži, to ještě není. Ano, pohnoj, no a na to nám už nevyzbyde. Tam je to prostě ztrátový, to farmaření. Je to prostě ztrátový a to je docela jako blbý. I když to pohnojíte, tak je ztrátový. Nevím. 20 dáme pryč. A zbytek si necháme. Hele, víte co, já bych mohl možná to... já bych mohl něco prodat třeba. To tebe neprodáme. Tebe si necháme. Ale mrkev bych mohl nějakou... Ještě víc možná. Tak. Něco bychom mohli prodat a koupit zase nějaký semínka za to. OK. A teď si půjdeme lehnout a půjdeme za astrologem, protože bude modrej už. Půjdeme se vyspat a půjdeme za astrologem, ten tomu dáme lepku. Co se pak stane? Nevím, to už taky nevím. Ty můry ještě chytat neumíme, protože na to je potřeba... Modrý a to ještě nemáme. Bychom se taky mohli začít věnovat trošku té vědě. Rozkoumat nějaký ty věci, to ale asi ještě teďka úplně dělat jako nebudeme. Lepku máme, dobrý, to asi víc nepotřebuju, tohle teda rozhodně nepotřebuju. Už nám to tam hezky všechno vyrostlo, ale na to teďka kašleme, jdeme dál a cestou se pokusíme najít ještě třeba nějaký úly a nazbírat med, protože Digovi přece musíme donést med. Dig nás naučí jednu docela dobrou věc, a to z konopí dělat lana. Myslím, že nás to naučí. Myslím, že jo. A to přidává docela dost modrých bodíků do výzkumu. Takže to se hodí. A tady by měly být někde ty úly, taky. Tady je jeden.
Oni dávají po dvou, myslím, ne? Máme i vosk včelí. Nazdar, jak ty se jmenuješ? Kory. A... Ještě někde. To je houba. Houbu vezmeme. Máme pečený houby já rád. Ale úly tady? Tady je zákaz sekání dříví, tady je obrovský les. Tady je pevnost. Objevovali jsme to už spolu, tohle sto? Neobjevovali. Tady je pevnost, prosím pěkně. Do který tady tudy má ne teda, ale... Tady se tam dá... taková... Nějaký... Takovou bránu zde a... co je tohle za místnost? Tahle cesta vede do horské pevnosti. Vstup je zakázán. Ok. Tak díky. A tady mají tábor. Cítím něco chutného, dobrého a uzeného. Tady mají tábor cikáni. Kočovní cikáni zde jsou. Z táboří. Baron cikánský. Jestli hledáš někoho, kdo ti bude číst z dlaně, měl bys jít do města. Každý tam se snaží vydělat si trochu, aby si koupil drobky chleba. Okej. Má nějaký velký tábor na to, že tady sám. Vlastní. A... Jo, ten astrolog. Do prkínka zase budu celý... Ne, astrolog ještě... Počkej, jo, on je teprve... Aha, on ještě není modrej, tak jo, tak nic. Tak to jsem se zase... spletl. Okay. Máme čas ještě. Máme ještě čas. Pojď. Nepanikař, doktore. Tady se jde na co? Tady se jde na pláž. Tady je molo, myslím, že tady se chytají ryby. Tady z těch hromádek si těží pak písek, až to budete umět a můžete si pak vytvořit sklo taky nějaký. Je most. Zajímavý. Most. Kam vede ten most? Člověk by řekl, že když je tady maják, tak tady nic už není. Už je tam čiré moře, ale je tady most, který vede takhle jako k majáku. Co? Nějaký divný. Nějaké divné. Je to záhada. Tak, digu, no počkej, nemám pro tebe ještě, nemám ještě pro tebe medík, mám dva teprv. Ty pro nás zatím nic neuděláš, že jo? Ding dong, bing bang bong, dik, sem? Tak, no, potřebujeme šetřit. Jo, počkej, on nám dá semínka, tak to jo, tak to pěstovat můžeme, ale vyrábět nás to naučí, on? Ne. Okej, okay. Ne, on nám to jednou zprostředkuje, tak nic, tak on to, je to, ale zlepšíme si s ním vztahy, myslím, že určitě bude pak potřeba nějak dál, kolik tam mám peněz, joj, já mám jenom jeden měďák, ha, jsem chudej jako slovní myš, tady se dá taky rybařit, tady nějaký ohniště dokonce, tady je tres, ne, jak se jmenuje, tres, jasně. Tady už je město. Počkej, tady byl někde ten včelař. Kde je včelař? Tady byl někde, ne? Tady je pod náma. Tam byl taky úl. A já vím, že tady byly tři úly. Jsou tady nějaký jako v přírodě volný. Tady je druhý. A pak ještě jeden. A ten je, myslím, že na tom kopci těch čarodějnic. Podíváme se na kopec čarodějnic asi. Podíváme se na kopec čarodějnic, tady je taky, dneska je taky průzkum, takový průzkum okolí další. A zdar, kámo! Teď ne. Ok, tak jo, tak nic.
pojďme se podívat sem ještě, to proskoumali jsme to tady pořádně, ani neproskoumali, co se tady všechno nachází. Tak, když půjdeme semhle, tak najdeme úplně nic. Mimochodem, jedna věc. A když půjdeme semhle, ještě než dojdeme úplně na ten kopec. Tady počkej, proč to no nevím, tak to zkusíme obdělat, co to udělá. Tady jsou políčka normálně, hele. Oj. O, to je vinice, to je vinice, no jo, tady se to sází. Já jsem, jo, na tý svý, na, v tý, co si hraju tak sám jako na streamech a tohle, tak já jsem si koupil víno od někoho a nešlo to tady sázet, protože vy si tady můžete udělat kromě těch políček ještě takový ty, že jo, s laťkama, s tyčkama a tam pěstujete fazole nebo čočku, něco tam pěstujete takovýhle a já myslím, že tam bude i víno a víno tam nešlo a ono jde tady vlastně, no jo, haha, tady je extra farma a tohle se jde odstranit a to můžeme odstranit, komplex part, bufflin, ok, to uděláme, to bychom mohli udělat. A tady se pak nachází, tady je přístup, tady by se měl nacházet tenhle ten vyhořelý baráček. Tady je nějaký hrob. Neobstaraný. Nemá žádný lepky, takže i kdybychom to opravili, tak se asi úplně nic nestane. Tady je nějaký políčko. Nápadně to vypadá jako dům nějakýho hrobaře? já si říkám, jestli tohle nebyl náhodou Garyho dům, nebo Gary byl hrobař, že zase na druhou stranu, tak by bydlel v hrobařově domě, ale dobrá. Hele, jdeme za astrologem, to je primár teďka, jdeme za astrologem, protože než tam dojdeme. Jo, ten úl ještě. To bychom se mohli podívat tady nahoru, jestli tady náhodou není, a on je možná tady, ale si to pletu možná. Kde jsme? Tady jsme. Tady se dá jít ještě takhle nahoru a tam, myslím, že tam se snad nevím. Ale vím, že jsem narazil na tady úle bude, to je blbost. Vím, že jsem narazil na tři samostatný úly. Tady úl určitě nebude. Tady se nedá, dá se to odstranit. Vypadá jak, jakože to tam nepatří, jo, občas taky v těch starých hrách jste dokázal, že člověk odhadl vždycky, že nějaký ten asset, nějaký ten, ta textura tam prostě jako byla nalepená jako navíc. Byly dost často taky ty tajné místnosti nebo něco. To chvilku tak připadalo, že to tam nemá úplně co dělat. Dneska je to hodně o chození, dneska je to walking simulator teda. Pojďme rychle za astrologem. A my se pak vrhneme na, já uvidím, teď ne, úplně nevím, co on nám dá, ale až se vrátíme, tak se vrhneme trošku na ten kostel a na to, co tam můžeme dělat. Musíme vychytat, budeme mít bohoslužbu, mimochodem další, takže taky paráda. Jo. Mohli nasbírat nějaký jabka, když už tady budeme. To by bylo fajn. Jestli tady bude něco už zase zralýho. Dvě jabka musí být na zemi, aby jsme ten strom mohli. Tady je. Tak, paráda, tam je další. Nice. Tak, můžeme si dát i opečený jablíčka, ještě nazbíráme houby. Jablíčka, tak. A astrolog je tady. Dáme mu lepku. Najde zrovna nejčastší. Ale každá kůstka je na svém místě. A splnili jsme. Vypadá to, že máš talent na anatomii. Lidské tělo je tak záhadné. Možná dokonce víc než slunce a hvězdy. Slunce a hvězda je to samý.
Věřím, že jednoho dne se naučíš hodně o lidském těle a duši a poté zjistíš, že jsi úplně ztracený. Nyní, když jsme partneři, bratři v triku, co ode mě chceš, ty zvídavý příteli? Potřebuji tvoji pomoc, potřebuji otevřít portál. Přítel mi řekl, že možná budeš vidět, jak aktivovat portál na čarodějném vršku. To můžu říkat čarodějný vršek. Nebo vršek čarodějnic. Hodně jsem nikdy neslyšel. Možná ne zrovna nikdy. Ale určitě ne po mnoho let. V jiném životě jsem měl přítele. Mimochodem, byl hrbař jako ty. A byl šílený. Šílel po tomhle portálu. Měl takovou představivost, věděl toho ho tolik. Co se s ním stalo? Prostě zmizel. Od té doby jsem o něm neslyšel, nikdo o něm neslyšel. Snažil jsem se ho najít, ale nikdo ho neznal. Dokonce jsem si začal myslet, že to byl jenom útržek mojí představivosti. Byly to pro mě těžké časy. Jmenoval se Gary? Ve skutečnosti neznám jeho jméno. Vždycky jsme mu říkali přezdívkou hrobař. Takže ohledně toho portálu? Myslím si, že jsme našli způsob, jak ho aktivovat. Bylo to něco kouzelného, takže si to nepamatuju. Ale mělo by to být v jeho diáři. Jeho deníku, těsně před jeho zmizením, mi dal tenhle klíč. A tady je klíč. Otevírá kovovou bránu v severní části kostelního sklepa. Někde tam držel nebo schovával své nejdůležitější poznámky. Proč jsi nevzal ty poznámky? A snažil jsem se. Ale tenhle klíč má tajemství. Měsíce jsem se ho snažil rozluštit, jak funguje. Možná si to jednou představuju a tenhle klíč nic to otevírá. Každopádně si ho můžeš vzít. Snaž se naučit na studijním stole v kostelním sklepě, jak funguje. Když máš jeho deník, přidej si mi ho a já se v něm pokusím najít nějaké informace o portálu. Dobrá, takže musíme donést deník, máme teda ten klíč, to je přesně to, co jsem potřeboval tady. Co s tebou? Nemáme furt mury, takže asi nic. Můžeme obchodovat, ale nemáme peníze, takže asi nic. OK, jdeme dál. Hele, počkej, tady zahrádka, to jsem si ani nevšiml, nebo všiml, ale už si to nepamatuju. Ty kráso, dá se to sklidit? A to je kytka. Tady není ještě nic úplně jako... No to vykopávám jenom... Tohle, OK, nevadí. Dobrá, tak nic, tak asi jdem dál. Houbu. Tak, to jsme zjistili poměrně důležité věci. Už se začíná rýsovat ten tajemný příběh. Tady. Našeho hrobaře a předchozího hrobaře, kterým pravděpodobně byl, asi s největší pravděpodobností byl Gary. A vypadá to, že astrolog mu pomáhal uprchnout z tohoto místa, dostat se zpět do světa, protože evidentně viděl spoustu věcí, že a měl takovou představivost, takže mu taky vykládal z různý blbosti. Zákaz neříká nic o sbírání hub, jenom o kácení stromů. Takže jo, hledám furt ten úl mimochodem. A to už je, to je ten samej, ale on už se znova doplnil. A vypadá to ale, že oni to aktivovali nějak, asi.
Astrolog na všechno zapomněl a z Garyho se stala lebka. Co ty? Dobrý den, pane. No, to ne. Hele, to ne, to ne, tohle nebudu dělat. Prodáváme ty nejlepší mléčné produkty ve vesnici. Máš nějaký čerstvý hovězí? To ne, pane, krávy jsou naši přátelé. Nejsme jako ti lidé z města. Vsadím se, že dokonce jí i lidské maso. No, když jim nějaký pošlu řekou, tak jo. Myslíš si, že jsou chytřejší než my, ale jsou to jenom barbaři. OK, takže slečna má mléčné produkty, kýbl mlíka, džbánu mlíka, sýry, máslo, výborně, to je dobrý na vaření. Můžeme tam udělat nějaký těstoviny. Počkej, bude tam Dick, když je noc? Bude tam Dick, když je noc, nevím. To nevím, jestli tam bude Dick v noci. Uvidíme, zjistíme, vyzkoušíme. Je tady Dick, kam by šel? Big bada boom. Ding dong, bing bang bong, Dick I am, Sam Dick, Sam. Tady máš med, Digu. Vem si med, medík. Sladouký med, kámo. A co ten recept na dort? Jen si pamatuj, dort nikdy nemůže být dostatečně sladký. Sladkost ti pomáhá vidět věci z jiného úhlu pohledu, aby ses naučil víc. OK, výborně. Recept na to. Myslím, že můžeme obchodovat, ale on má jenom ten seed olej, což je jako olej, ale jako semeny, nebo seed je semeno, ale jako, nevím. A konopný lana a semínka nějaký, máme 8, to je v pohodě, to stačí. Zatím a ty, dobře, jo, tak jdeme dál. Dick tam taky bude, si myslím. Vesnice je v bezpečí. Dick tam taky bude hrát nějakou asi zásadní roli v tom příběhu v rámci toho portálu a tohle. Ona tady ještě jedna mimochodem postava, která hraje zásadní roli v tom příběhu, se kterou jsme se ještě nesetkali, protože jsem se tam ještě nedostal. S ní se seznámíme taky. Možná v příštím díle už uvidíme. A asi jo, možná v příštím díle. Tak to bychom mohli spáchat. On to je docela štreka tam se dostat. A já si musím vzít nějaký materiály sebou pak. Protože je tam budu potřebovat a nechci se mi zase absolvovat celou štreku zpátky, stejně jako když jsem to hrál poprvé, takže si asi budu muset vyzjistit, co všechno potřebuji sebou. Což nevím, jak udělám, ale no, vezmu si to hodně sebou a to bude stačit. Tak, to máme všechno tady vyrostlý, ale já to teďka dělat nebudu, protože nemáme úplně dostatek energie na to. Jeden mi chybí, sakra. A jo, tak, dělej, já jsem natěžil veškerý železo, který se nachází tady v té bažině, takže tam už nic nezbylo. A to konopí můžem zasadit, sakryš. A co chci? Nevím. A nic, chci skončit, to bude všechno pro dnešek asi. Asi jo. Jo. Bobule sem, houby sem, TDD, tadada. Jop, medík. Máme medík tady, docela dost medíku. Dobrá, jabka taky sem, výborně. My půjdeme příště zasadit konopí, my půjdeme prodat tyhle ty naše produkty tady. To dáme taky sem. Půjdeme odemknout tu bránu, a, nebo vystudovat vlastně, potřebujeme studovat ten klíč. A půjdeme možná... Možná budeme dělat ten kostel spíš, obstaráme, uvidíme, jak nám vyjde čas příští epizodu. A nebo půjdeme za tou novou záhadnou postavou, která ví zase něco dál o příběhu. Každopádně tohle je pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.